Tak, hurá, pokračujeme v pátrání. Dorazili jsme do cirkusu Lunatic. Sanská. Takže můžeme pokračovat. Tak začneme klasickou obhlídkou terénu. Hele, Polínko. Sekrka. Ta je ale ostrá. S tou bych přeštíp i starou. Lípu, co nám roste za barákem. Slyším si ceruly. Cirkus Lunatic uvádí zpívající opice. Kvarteto šimpanzů a jejich rodinné hity. To jsou věci. Tak a my jdeme do manéže. Tady nic sebrat nejde, takže promluvíme s krtitelkou. Zdravíčko, slečno. Vy jeden lichotníku. Já a slečna, to je dávná historie. Ale co si vlastně přejete? Přišel jsem na kachnu. Teda pro toho, pro kachnana. Prej u vás vystupuje. Nikoho takovýho neznám. To je divný. Tak se zkusíme ještě jednou. Přišel jsem pro kachnana. Nikoho takovýho neznám. Tak ty s námi mluvit nebudeš. Dobře, pojďme se cirkus. Já jsem snad úplně slepej. Takhle velká cedule a já jsem si ji nevšiml. Poprvé a naposledy. Bratranec, strýčka, skrblíka v Čechách. Kachnan s lidskou tváří. Jedinečná příležitost. Kachnan a jeho krotitelka. Počkej, ty potvoro, ty budeš zapírat, že žádnou kachnu neznáš. Tak, teď ji to vytnovíme. Přišel jsem pro kachnana. Nikoho takovýho neznám. Ženská, tady mi nebudete věšet na nos krokodýly. Teda ve vašem případě kachny. Já totiž mám informace, že se znáte velice dobře. Máte špatný informace. Čet jsem váš plagát, prej máte dnes vystoupení. Dobrá, dostal jste mě. Tak, vyklopte, kde je? Co s ním hodláte udělat? Podrobím ho nový drezuře. Prosím? Novým vyšetřovacím metodám. Tenhle ten kachnan, ptáček jeden, je totiž pěknej rošťák. Vy mi ho vezmete? Bohužel, nemám jinou možnost. Ale bez něj jsem ztracená. To vám nemůžu dovolit. Ukažte mi zatykač. A, tak ty dostala ona nás, takže rychle pro zatykač. No tak, přidej pankráci. Šéfe, tak už jsem zase tady. Potřeboval bych takovej menší zatykač. No a o co chráčí? Mám podezření na jednu kachnu. K obědu? No. Ona to vlastně ani není kachna. On je to podezřelej. Tady jsem to všechno sepsal, stačí jenom jeden podpis. Na týhle kachně bych si asi opravdu nepochutnal. Díky, šéfe, tak já mizím. Tak pokud není kanibál, tak bys si asi fakt nepochutnal. Tak. A rychle zpátky. Tak. Je to povolení. Zatykač. Jsem tady s tím zatykačem, haha. Koukejte mi vydat podezřelýho. Zatykač sice máte, ale kachnana. Dostanete jen přes mou mrtvolu. Teď jste mě ale vážně dožrala. Tak jo, zkusíme zbraň. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá. Nepsrazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon.
Hezky to máte nacvičený, opravdu. Nekoluje vám žila cirkusová krev? Herec jste slušnej, ale policajt mizernej. Si opravdu myslíte, že nepoznám, že ten kanon není naládovaný? Víte, kolik už jsem takových pistolí měla v ruce? Tady jste v cirkuse, ne na jarmarku. Dobrá, nepůjde to po zlým. Zkusím to po dobrým. Trochu pozdě, ale přece. Nacvičujete nový číslo. Večer máte mít představení, ale jak to, že byste bez kachnana byla ztracená? Vždyť ten je tu novej a doteď jste se bez něj obešla. On mi byl seslán z nebe. Víte, vystupovala jsem společně s mým mužem, klaunem. A on po 20 letech, hajzl jeden, on vždycky byl, ale teď chlastá jak dán na trajektu. Nebyl střízlivej víc, no víc než 2 měsíce. Dobejte, takhle se ničit. Přitom ho mám tak ráda. Po 20 letech a on mě vyhodil z naší maringotky. Společně jsme na ní střádali, na jídle šetřili, aby bylo na nové gumy. Střechu spravili, komín natřeli, všechno jsme to budovali společně a on mě vyhodí jako nějakou couru. Co jsem měla dělat? Naše společné číslo bylo v háji. Už mě vůbec nechtěl vidět. Neměla jsem kam jít, co dělat. No a v tu dobu šéf přived kachnana. Byla to pro mě jedinečná šance. Přespávat můžu v manéži a kachnan je atrakce, která přinese peníze. Vy mi ho nemůžete vzít, zničíte mě. Opravdu je mi to líto, ale povinnost mi velí. Ne, nikdy. Snad jen, když mi splníte 3 přání. Jsem snad zlatá rybka? 3 přání, jinak žádná dohoda. No dobrý, dobrý. Tak jo, poslouchám vás. Mým prvním úkolem je donutit klauna, aby mi vrátil klíč od maringotky. Super. Takže jdeme za klaunem, který nasává i tepláky do zemí do zeky. Tohle musí být to její hnízdečko a klaun je určitě zase na mol. Zkusím vstoupit. Boh. Ten lihovej opar by se dal rovnou stáčit. A, krmička. Konvička, zbytečná věc. Každá správně vychovaná kytka má ráda sucho. A jak jo, jdeme ven. Jak to bylo dál? Jo, už vím. Tipnul bych si, že to polínko nemá šanci proti takhle nabroušený sekyře. Zvlášť, když jí v ruce třímá. Táta ze mě chtěl mít revorukce. Taková tříska. No, patru s ní asi nerozdělám. Ale furt lepší, než jí mít za nechtem. Tak jo. A, fail. Čekat. Musíme propíchnout kolo. Kde? Čekat, jak to tady nejde? Tříska. A kolo nic, jo. Tak počkej, to možná budou tyhle ty kolo. Jo, tady tohle kolo. Tuhle klukovskou rošťárnu jsem dělal naposledy... minulou středu. Vlastně tuhle taky. Na šéfově káze mě to tak nějak víc ba. Sakra. Ale moment, co to je za nesmysl? Proč z té gumy teče voda? Cirkus, no. Co se na to dá říct? Ale máme vodu. A teď už může jít logicky probít klauna. A nejvíc nakrýme papouška vodou. Ani kapka na zmar. Dobrá hospodyňka i pro kapku přes plot, až je z toho rybník. Tak napise, vypadá žíznivě. Ten starý ochlasta tě taky nešetří, co? Já? Vyškubnem mu brk. Ráda! Ráda!
mám ho. Hotovej Parker. Jo, takže máme Pero Parker. Jdeme probudit klauna. Počkej, já ti ukážu, prevíte. Uáh, sakra styka. Šlama styka na palci mě, trápa styka. Uáha, kde to u tří vepsů do prtínka? Hlava dozvonila. Zavosila, chlapáka cizího změrčila. Koukám, že to včera nebylo jednoduchý, co? Že by válka barev? Zelená, griotka, vodka, rum, brosková, fernet? Slitování! Hlava třetila a žaludek samý tornádo. Takže zeptáme se na Ferdinanda, ten papoušek. Vy se nestydíte takhle trápit Ferdinanda. Sám chlastáte od rána do noci, ale kapku vody pro bezmocního papouška nemá. A ty jsi škerej, že ty jsi přisep až u houtku. Takový mám nejradši. Večer se ulejvaj a ráno machlujou. Jasně, takže ptáme se na kržitelku. Šel jsem vás usmířit. Jestli jsi mi chlapáku přišel usmířit žaludek, si vítám. Přišel jsem kvůli vaší ženě. Uha, nejsi vítám, nejsi. Nemůžete ji jen tak vyhodit, nemá kde bydlet a z čeho žít. Ať si jí chvilku vydržuje ta kachní zlůda, když jí to bylo dobrý doteď. Jenže já jí kachnu, totiž kachna na odvedu. A ona se chce vrátit. Je nešťastná a cítí se opuštěná. A chlape, přiznejte si, teď ona vám přece taky trochu chybí, že jo? Taky se vám stýská potom jejím rozkošném bičíku a kožených kalhotách. Řemenu s přeskou v hůdkách a řetězech. Teda, ty bys mě dojal, chlapáku. Ještě si to rozmyslí. Tak jo. Zkusím na ně použít vodku, jaký ochlastu. Mám tady trochu vodky, nepřipijete si se mnou. Stop! Já nechci umřít. Co bude mě k sakru chceš, chlapáku? Dám ti cokoliv, jen mě ušetři. Slíbíš taky cokoliv? Dám ti co chceš. Slíbím co chceš. Jen už prosím mě, žádný řeči ochlastu. Chci, aby se tvá žena mohla vrátit. Dobrá. Chci, abyste nacvičili nový společný číslo. Dobrá. Chci, aby si pravidelně krmil Ferdinanda. Dobrá. Chci, aby si přestal pít. Úplně. Dobrá. A teď naval ten klíč pro tvou staronovou ženu. Drzoun. Hurá, první úkol máme splněný, jde by si pro další. Přišel jsem pro kachnana. Už máte klíč? Tak, tady je. Klaun slíbil, že se můžete vrátit a dokonce jsem ho donutil, že přestane pít. A co Ferdinand, jak ten se má? Teď už dobře, ale k věci. Snad bysme to mohli skončit, vydejte mi... Kam pak takhle kvaltem? Tři úkoly jsme se dohodli. Takže ještě dva zbývají. Jestli pak poznáte, které nohy patří vašemu podezřelému. To je totiž můj druhý úkol. Ne? Tři nohy, která je jich. A jestli tady vidíte tu stopu, aspoň trochu, tak vám to určitě připomene.